František Vejvoda je rodilý Novohradečák, původně vyučený kuchař s hotelovou školou. Profesně se ale podstatnou část života věnoval také výchově a vzdělávání studentů hotelové školy, a to po dobu 20 let. Vedle toho je celoživotním věrným skautem, a to od roku 1946, kde působil v hudebním oddíle. Skautu a hudbě zůstal věrný po celý život. 46. roku hraju s skautskou kapelou a vlastně i skautem, že jo, už jako vlče jsem začínal jako skaut. Jsme měli homogenní oddíl, to byl katolický skaut tenkrát. No, tam jsem začínal s tím skautem, no a pak přišla muzika, no a vzhledem k tomu, že jsem se učil hrát na housle a můj strýc, bratr maminky, že jo, hrál na trumpetu, no tak já jsem na to troubil, tak jsem se na to naučil, no a tak kluci zjistili, že trošku se do toho pouštím taky zvalanařili do téhle ty skautské kapely. U skautské kapely je stále aktivním hráčem a také organizátorem koncertů. Ročně odjedou s kapelou po různých místech desítky koncertů. K hudbě skautingu měl pan Vejvoda ještě jednu protiváhu. Celý život běhal jen tak pro radost maraton. To už vzhledem k věku, jak sám říká, opustil, ale stále si každé ráno rád zacvičí. Dodnes vede na Novém Hradci svůj obchod. Já se snažím tam ještě svou osobností nebo tak nějak působit, protože jsem Novohradečák. Já jsem se tam narodil, že v tom krámě, že, tak se tam cítím dobře. Pan Vejvoda má rád lidi, rád jim pomáhá a i nadále chce muzikou rozdávat radost. Aktivita ve stáří je podle něj o cílech. Musíte mít pořád nějaké cíle. Nesmíte ustrnout a spohodlnět. Jo, pořád musíte mít nějakou činnost před sebou, tak jako já mám skauting, muziku, že jo, no, tak to mě běhá, a teda to mě drží. Když jsem neměl, tak jsem ještě chodil běhat, že abych byl pořád v kondici, abych jsem se udržel v takové svěží, že jo, a nesmíte si sednout, lehnout a něco mi nabednu nebo něco takového. No, tak to je pravidlo, které musíte dodržovat. A pak je to i životosprávné.